Máme tu na ukázku kolečkový brusle od německého Powerslidu. Jsou to modely na sezónu 2018. Jsou to brusle modely Neon Pink, respektive Jet Neon Pink a Jet Neon Yellow. Barvička asi hlavně předpokládám dívčí chlapecká, nebo samozřejmě jak budete potřebovat. Je to jedno, ta barva nějak neurčuje úplně pro koho to je. Ukážem si to třeba na té růžovce. Jsou to teda nastavitelné brusle s nastavitelnou velikostí, jak to u těch dětských bruslí bývá. Začínají na velikosti 27 a jdou až do velikosti 38, respektive každá ta jednotlivá bota je po třech velikostech. Tady to bude třeba 27 až 30, pak tam máme, já nevím, 31, 34 a 35, 38. Nastavují se vlastně pomocí tady toho knoflíku. Když zmáčnete knoflík, je dobrý mít trošku povolenou přesku, aby to mohlo popojíždět. A vlastně šoupete takhle tu špičku v určitý patě. Jo, ono to se tam vždycky zaaretuje, trošku to zacvakne a máte nastaveno. Tady to jsou takový už lepší dětský kolečkový brusle. Za A jsou tam poměrně veliký kolečka, jsou tam 80 mm kolečka, kvůli tomu tam jsou taky tři, aby vlastně jste udrželi krátký ovladatelný rám. Kdybyste tam ty kola dali čtyři, budete mít dlouhý rám a ta brusle bude hůř ovladatelná. Nebo byste tam mohli dát menší kolečka samozřejmě, aby se tam vešly čtyři, ale zase menší kolečko hůř pojede po špatném asfaltě, bude pomalejší. Tohle už je brusle asi pro někoho, kdo pro nějaký děcko, který trošičku bruslí nebo už na bruslích stálo, případně prostě šikovný a ty 80 mm kolečka zvládne. Jsou tam kolečka Powerslide tvrdosti 86A, takže takový tvrdší kolo, který toho hodně vydrží, ale je tam docela kvalitní kolečko a bude mít opravdu velice slušný grip, jo? Nebude to žádný kluský mejdlo jako je na levných bruslích někde ze supermarketu. Pak je tam hliníkový rám, takže zase tuhý rám, který výborně funguje. Je tady na dva šrouby, to znamená, dá se nastavit trošku jeho pozice, když je potřeba. Zároveň jde vlastně celý vyměnit, je tam rozměr 195 je celý rozměr, počítám, že tam bude 165, takže teoreticky byste ho mohli vyměnit za jiný, ale to asi není u těch dětských bruslích nikdy potřeba. Nahoře teda plastová bodka, to znamená hodně taková tuší bodka. Pro profíka to asi není, pokud nejezdí freestyle, tam jsou tuhý boty potřeba, ale pro ty děcka je to fajn, že se jim pak nestává, že vlastně mají vohlej ten vršek té boty, mají v tom povolený nohy a vlastně jezdí s těma nohama takhle skosenýma, což je špatně, jo? Ničí to klouby, vy potřebujete, aby to dítě, když to zavážete, aby umělo stát prostě rovně takhle kolmo bruslema vlastně k tomu podkladu, po kterým jedou. Utahování na tkaničky, kde vlastně tady v tom místě je poslední nejvrchnější tkanička tady. Pak je tam ráčnová přeska. Výhoda té ráčnové přesky je poměrně malou silou, dokážete tu brusli hodně utáhnout. A i to je teda přeska, která drží tu nožičku vlastně takhle v tomhletom směru pata na art, aby nejezdila noha dopředu dozadu, takže to je hodně výhodný. A jak je vidět u té nový brusle, jak to hodně přečnívá, ale tohle to normálně ufiknete nůžkama na tu vzdálenost, respektive na tu dílku, co většinou potřebujete, protože ten zbytek vám je tam úplně k ničemu. Jo, akorát tady zavází a nebojte se to opravdu fiknout tak v nějaký akorát dílce. Pak ještě přeska nahoře, ta samozřejmě podrží tu kotníkovou část, tu vrchní, respektive nad kotníkem nahoru. A ještě co je tam zajímavý, tady kouká, nevím, jestli je to zase na videu vidět, a je taková gumová část, taky růžová, že on to trošku splývá. Je tam ještě nějaký šok absorber, když jedete nějaký hrubý asfalt, nebo to dítě už umí třeba sjíždět v obrubníky schodníku, nebo dokonce schody nebo něco, tak to tlumí vibrace vlastně pod patou, protože přes tu patu jde nejvíc těch vibrací vlastně do nohy, nebo ji tam nejvíc cítíte. Takže to je ještě určitě nějaká výpomoc. Mrkneme ještě, jak je tvarovaná bota vevnitř, to jsem ještě nekoukal. Důležitý je to tvarování pata, kotník hlavně, plus ta vložka, jaká tam je. Je narvaný papír ještě, aby se při převozu ta bota nedeformovala. Jo, tady to vypadá jako hodně slušně tvarovaný, opravdu je tam na videu, já to nemám jak ukázat, ale je to celý černý, jak to žere světlo. Kolem kotníku, kolem achilovky, kolem paty je to velice pěkně tvarovaný, takže vypadá, že ta noha tam opravdu bude dobře sedět. Vložku, tady není vyndavací vložka, pravda, nějak ty brusle jsou vlastně s posuvnou velikostí, tak ta bodka tam musí být někde dělená, obvykle by tam ta vložka dělala problém, že vlastně by byla krátká a kdybyste ty brusle natáhli, tak by tam bylo místo najednou pod prstama vlastně, kde ta vložka není, takže tady vlastně je to bez vložky a jakoby to místo, kde se stýká vlastně chodidlo s tou botou, taky dělá celá vlastně ta vnitřní bačkora, která má pak dole jinak udělaný polstrování.
Takže takhle kolečkový brusle Jet v růžový barvičce a v takovýhle svítivý žlutý. Jsou tu teda brusle na sezónu 2018 od německého Powerslidu. Batoh na brusle, vak na převoz a uskladnění bruslí, batoh na pití, kvalitní nezávadný láhve na vodu, ať už klasický nebo skladnější. Ledvinka větší s láhvema na vodu, ledvinka menší, zase s láhví na vodu a třeba s blikačkou, nebo ledvinka nejmenší s malýma láhvema na vodu. Kvalitní tvarovatelné vložky do bruslí, které zlepší ovládání bruslí a postavení nohy v bruslích. Kvalitní mazivo na vaše ložiska, zase aby brusle pořád dobře jeli a nebyly hlučný. Něco na čistění ložisek, aby ložiska pořád dobře jeli, nemuseli se moc dřít. Základní nářadí na vyměňování koleček a ložisek. Sada chráničů, aby bruslení nebolelo. Hodně důležitá je helma, ať už cyklistický typ nebo bruslařská kokoska. Pro toho, kdo už něco napadal nebo se úplně učí, chrániče boku a kostrče. Proti sluníčku, hmyzu a abyste vypadali dobře. Aby nevznikaly puchýře a pod boty dobře odcházel, jsou dobrý kvalitní ponožky. Pokud se rádi učíte na place, hodí se takovýhle kužely v různých barvách. Pokud měníte kolečka nebo ložiska, skoro vždycky potřebujete nový spacery. Starý budou vymačkaný a brusle pak dobře nepojedou. Pokud měníte kolečka, dost možná potřebujete i nový ložiska. Pokud měníte ložiska, dost možná budete potřebovat i nový kolečka. Pokud brzdíte zadní brzdou, bude se vám asi hodit náhradní brzda.